Ahojky děvčata, vítám vás u dnešního videa, kde si zase ukážeme nějaké věci z AliExpressu. A dneska se budeme věnovat prodlužování nehtů a přesuneme se pomaličku na stavební materiály a já bych začala s polygelem z AliExpressu. Takže se posaďte a jdeme na to. Takže jako první bych představila šablonky na prodlužování nehtů. Na AliExpressu se dají koupit šablonky různé. Samozřejmě začnu těmi papírovými. Tady ty papírové šablonky se tam dají koupit také různě podle počtu kusů. Někdy jsou balené po 10, po 20, po 50, po 100 kusech. Záleží na vás, jakou máte spotřebu a kolik byste si toho chtěli koupit. Takže začnu asi s těmi nejobyčejnějšími, které se tam dají koupit. To jsou tady ty zlaté. Mají tam dva druhy, buď takové úzké, nebo takové širší. Tady ty zlaté úzké 50 kusů vás vyjdou na 24 korun. A tady ty širší 50 kusů na 31. Samozřejmě tyto šablonky jsou takové hodně měkké. Už když se na ně podíváme, tak prostě ta šablonka je taková hodně měkká. Já tyto šablonky používám, ne teda moc často, ale používám je, když prodlužuji jenom o nějaký malý kousek, když opravdu přijdou kamarádky a chcou prodloužit nehty o 2 mm. Jo, tak prodlužuji vlastně tady na tyto šablonky, kde vlastně se snažím jenom okopírovat ten přírodní nehet, kde vlastně netvaruju žádnou mandličku, netvaruju žádný tunýlek. A snažím se vlastně jenom ten jejich přírodní nehet, pokud třeba přijdou s polámanými nehty, tak aby jsme měli všechny ty nehtíky stejně dlouhé, tak když prodlužují opravdu o kousíček, dají se použít i tady ty obyčejné levné šablony. Potom jsou tam různé motýlky, různé tvary tady těch šablon. Já jsem si hodně oblíbila tady ty zelené šablony. Jsou teda taky hodně měkké. Je opravdu, jako pokud s nimi chcete prodlužovat takovou tu větší délku, tak to dá dost práce, tak abyste tu šablonku neslepili křivě. Musíte si s tím více pohrát. Samozřejmě se dají zastříhnout na bokách, vytvarovat jak do toho tunelku, tak vlastně na tu mandličku. Potom tady mám šablonky, které jsou o malinka to tvrdší, ne o moc. Ty teda jsou vhodné na ty další tvary. Zatím jsem teda nějak extrémně dlouhé tvary nikomu neprodlužovala, takže šablonky jsem zatím nepoužila a mám je tak, jak jsem je vlastně z AliExpressu objednala. Tyto šablonky, co se týká tady těch zelených, červených motýlků, tak ty vyjdou zhruba od 38 korun po 43 korun po 50 kusech. Pak tady máme takové nůžky plastové, které jsem hodně chtěla vyzkoušet, protože je hodně používají vlastně ruské manikérky ve svých videích. Tak jsem chtěla vědět, jestli ten plast je o něco lepší, jestli to lépe drží na tom nehtu. Plast je fajn, ale to lepidlo na tom teda nic moc, protože můžu říct, že než jsem nasadila na všechny prsty šablonky, tak se mi to lepidlo začalo odlepovat, takže jsem vlastně už při samotném prodlužování jsem pořád musela jakoby tu šablonku dotahovat a musela jsem si na to tedy dávat pozor. A tady ty plastové nůžky stojí 50 korun, 30 korun, tak asi opravdu ta cena odpovídá kvalitě. Takže toliko k šablonkám. Potom samozřejmě se na AliExpressu prodávají různé tady ty fiber vlákna. Ty cenové relace jsou tam opravdu různé, dá se koupit 10 vlastně kusů za 17 korun, potom samozřejmě různé balení po více kusech nebo po metráži, kdy jsou tam dvoumetrové metráže a samozřejmě vždycky ta cena odpovídá kvalitě. Potom je tam také různé barevné označení tady těch fiber vláken, jsou tam různé typy, je dobré si pročítat vlastně ty specifikace, dívat se na aplikaci, kdy vlastně tady ty fiber vlákna, když vlastně si opracujete nehet, dáváte podkladový gel, ať už base u gel laku, anebo prostě podkladový gel, tak tyto fiber vlákna se vlastně roztřepením pokládají do středu nehtu a vlastně se rozprostírají od té poloviny toho nehtu, tak aby vám kopírovali vlastně celou plochu nehtu. Tak abyste měli opravdu ty vlákna do té délky, jak chcete prodloužit.
a poté vlastně vytvrzujete. Tady k těm fibervláknům vlastně pokud vytvrzujete, nebo i k těm šablonkám, pokud používáte gely, polygely, různé materiály, tak se vlastně dají koupit tady ty klipy. Jsou teda plastové, kdy vlastně si na prodlužovaný prst přiděláte ten klip, aby vám vlastně i hned po vytvrzení, kdy je ten materiál ještě tvárný, vlastně udělal takový ten krásný oblouček. Tím docílíte prostě, dokud je ten materiál ještě tvárný, že si krásně můžete vytvarovat takový ten pěkný tvar. Jo, pokud má někdo rovné nehty, prodlouží si vlastně tady na ty fiber vlákna, tak i hned po vytažení z lampy je dobré nasadit tady tu klipsnu a klidně ještě dotvrdit v lampě. Samozřejmě dá se to i po částečné polymerizaci, kdy třeba máte silnější lampu, vytvrzujete 30 sekund, nasadíte ten klip a vlastně dotvrzujete už s tím klipem v té lampě. Chce to ale dobře znát svoji lampu, jak dlouho vám vytvrzuje. Takže tady ty klipy se dají koupit 5 kusů za 29 korun. Plastové, potom jsou tam samozřejmě kovové a ty jsou dražší. Kdo by měl zájem, tak samozřejmě vám nechám odkazy pod videem na všechny tady ty věci. Teď už se přesouváme ke klasickým formičkám na polygel. Toto jsou prostě takové ty univerzální formičky, klasické, které vám dělají, bych řekla, trošku takové ty nechtíky zahnuté směrem dolů. Jsou to formičky, které se tam prodávají strašně dlouho a 100 kusů koupíte za 38 korun. Já už tady ty formičky teda vůbec nepoužívám, protože se mi moc nelíbí ten tvar. Navíc tady ty formičky jsou strašně úzké, i když vezmeme prostě to největší číslo, číslo 0, tak opravdu ty formičky jsou na velmi drobné prsty. Já třeba absolutně tyto formičky používat nemůžu, protože já jako Evropanka mám celkem široké prsty, protože mám ruce zvyklé manuálně pracovat, nemám drobné prstíky, takže opravdu pro mě třeba tady ty formičky nejsou vhodné. A říkám, ten tvar už se mi moc nelíbí, takže už tady tyto formičky nepoužívám. Objednala jsem si tam formičky, které jsem opět viděla u ruské nechtařky, která používala tady ty koper, plastické formy, které mají opravdu moc hezký tvar, kdy se vlastně dá vytvořit taková ta moderní mandle na nechtíkách, kdy jsou samozřejmě různé velikosti, každé ty formičky jsou podle čísel, vlastně podle velikosti, podle toho, jakou máte velkou ruku. Myslím, že tady ty čtverky mám největší. Takže když se podíváme tady na ty největší, což jsou čtverky, tak vidíte, že opravdu ta formička je obrovská. Jo, tak velký prst teda taky nemám. Formička je opravdu obrovská a tím vlastně, jak ji umístíte na nehet, tak si krásně vytvoříte tvar, který chcete. Mně to připomíná trošku takovou ulitu šneka, ale opravdu, protože máme prsty každý jiné a kdo rád pracuje s polygelem a rád vlastně může zakomponovávat do toho polygelu různé zdobení, dají se s tím dělat opravdu úžasné věci, co jsem viděla ve videích. Bohužel třeba moje kamarádky na takové zdobení zrovna nejsou, takže bohužel jsem ve videích nemohla předvést tady to zdobení a já si nějak na svých rukách nestíhám dělat všechno, co jsem někde viděla. Takže tady ty plastové formy určitě pro toho, kdo rád používá polygel. Polygel je vhodný pro začátečníky, takže pokud si někdo dělal třeba gel lak a chtěl by ty nechtíky více zpevnit nebo více prodloužit a chtěl by zkusit nějaký materiál, určitě bych doporučovala polygel, s kterým se dobře pracuje a který je vhodný pro začátečníky, protože si s ním můžete hrát tak dlouho, jak chcete, dokud nevytvrdíte v lampě samozřejmě. Od tady těch šablonek vlastně plastických nebo formiček, správně se to jmenuje dual form, kde mám teda 4 velikosti, objednala jsem si všechny 4, abych viděla vlastně ty rozdíly, jaké v tom jsou, tak rozdíly jsou opravdu ve velikosti.
kdy jedničky jsou opravdu na velmi malé, velmi tenké prstíky. Řekla bych, že to bude tak vhodné pro teenagery, kde ty formičky jsou opravdu uzunké, až po ty čtverky, které jsme viděli, které jsou opravdu široké. Potom jsem tam našla samozřejmě ještě jiné duální formy. Našla jsem tam dva typy, kde jsem našla vlastně takové našpičatý tvar, dá se říct i mandličky. Samozřejmě nemusíte dávat hned od vlastně kraje nechtu, můžete dát klidně od poloviny a prodlužovat si dle svého uvážení. Tyto formičky jsem zatím ještě taky neskoušela, je to pro mě novinka. Tyto už jsou teda jenom v jedné velikosti, ta velikost taky není příliš velká. Je to vždycky očíslované, toto je třeba zrovna největší formička a obávám se, že já na palec bych ji určitě nedala. Takže vyzkoušet jedině na někom, kdo má úzké prstíky, ale opravdu jsem viděla tady ty formičky, že vlastně se přikládají, vyťupká se ten polygel dovnitř, přiloží se na podkladový gel, který už máte vytvrzený na nechtíku a vlastně už si uděláte takový krásný špičatý tvar, kde nemusíte příliš pilovat, jenom doladíte drobné věci. Pokud přitlačíte formičku, tak ona občas trošku někde vyteče na bocích. Takže upravíte štětečkem, po vytvrzení samozřejmě doladíte ten finální tvar. Potom jsou tam takové tunýlky, které se mi velice líbí, které jsme vlastně dělali ve videu, kde jsem tady měla sestru, myslím, že to nebylo video, ale livestream přímo pro členy, kde jsme vlastně prodlužování tady na ty tunýlky ukazovali. Je to velmi jednoduché. Viděla jsem dva způsoby, kdy vlastně se to vloží pod nehet a vlastně prodlužujete materiál nahoře. Po prodloužení samozřejmě ten materiál krásně odděláte a zůstane vám prodlužovaný neht. A nebo můžete vlastně formičku vyplnit polygelem, přiložit si na volný okraj, vytvrdit a vlastně máte takový tvar, kdy ta formička je pružná a vlastně krásně vám přechází plynule do toho krásného tunelku. Tyto formičky jsme teda odzkoušeli při livestreamu a dělá se s nimi velice dobře, kdy já jsem vlastně dávala ten tunýlek nahoru na nehet, nedávala jsem pod nehet, ale nahoře s polygelem krásně držel, takže mám odzkoušený a za mě super. A teď bych se chtěla přesunout ke stavebním materiálům, co se týká polygelu a akrylgelu na AliExpressu. Já jako první vlastně jsem si objednala značku Venalisa. Jsou to tady ty akrylové gely, které jsou takové hustší konzistence, protože nabízeli tam vlastně dva druhy, polygel a tady ten akrylgel. Ten polygel už podle obrázku a podle návodu se zdál být o hodně řidší a protože jsem vlastně s nechty začínala, tak jsem nechtěla řídký materiál, měla jsem strach, že bych s tím neuměla pracovat, že by mi to zatékalo, tak jsem zvolila tady ten akrylový gel, který byl krásně hustý a díky likvidu vlastně si upravujete na tom nechtu. Samozřejmě jako první jsem si k tomu pořídila formičky, které byly součástí vlastně sady, kterou jsem si objednávala od Venalisy. Takže moje první nechtíky byly určitě na formičky a byly pomocí tady toho akrylového gelu. Tady ten akrylový gel od Venalisy je celkem dobrý, byla jsem s ním spokojená. Výjima teda bílého, který jsem použila párkrát a zjistila jsem, že po vytvrzení se mi zdá být pořád takový hodně měkký. Vidíte, že tubičku mám vlastně skoro plnou. Je krásně bílý, ale při pilování, vlastně, když jsem se snažila o Francii a když jsem si zapilovávala ten volný okraj, prodlužovaný vlastně tady tím bílým akrylgelem, tak se mi zdál být příliš takový měkký, že se strašně, jak kdyby moc dobře piloval, že jsem strašně rychle prostě zapilovala, až jsem si musela dávat pozor, abych neodpilovala něco, co jsem vlastně nechtěla. A měla jsem taky strach z toho, aby mi dobře držel. Zdál se mi být prostě takový měkký, nevím, jestli je to tím, že je hodně pigmentovaný, hodně bílý,
tak je třeba možné, že se špatně vytvrzuje. Ale tento akryl gel už mám delší dobu, takže možná už se změnila i ta kvalita za tu dobu na AliExpressu nebo od firmy Venalisa. Takže nevím, tento bílý mi prostě dělal trošku problém, jinak vlastně s průhledným a s růžovými jsem neměla vůbec žádné problémy, takže za mě Venalisa akryl gel úplně super, akorát teď je trošku dražší. Teď tam tady ta tubička, která má 45 gramů, což je teda opravdu hodně, stojí 210 korun. Ve srovnání, když koupíte u nás tubičku, která má 30 ml, dáte za ní 500, takže si myslím, že pořád 210 korun za 45 gramů je slušná cena. Potom druhá firma, kterou jsem zkoušela, co se týká tady těch polygelů, když jsem samozřejmě chtěla vyzkoušet vyloženě polygel, už jsem nechtěla akrylový gel, ale chtěla jsem vidět ten rozdíl, tak zrovna tady od této firmy jsem v tom rozdíl moc nenašla, protože tento polygel je taky takový krásně hustý a velmi dobře se s ním pracuje a je tam velice příznivá cena. To označení je takové krkolomné IBCCCNDC, ale je to firma Elecool, která vlastně vyrábí tady ty polygely. Mají to opravdu v hodně barvách různých. Transparentní, pink, yellow red, prostě bílá. Mají strašně moc barev a velmi dobře se mi tady s tím polygelem pracuje. Mám tady ten polygel ráda s ním prodlužu. Vidíte, že tady ten ještě nemám ani dokonce rozbalený. Takže v krásné růžové barvě. Opravdu je takové hustší konzistence. Jo, když na to šáhnu, tak vidíte, že opravdu je krásně hustý a velice dobře se s ním pracuje. Tady tyto polygely se dají koupit 30 ml za 79 korun. Což opravdu ve srovnání s našimi e-shopy, kde koupíte těch 30 gramů kolem té 500, je hodně velký rozdíl. Kvalitativně jsem s tím spokojená, tento polygel po vytvrzení je krásně tvrdý, dobře drží a neměla jsem problém teda ani s bílou barvou. To mám tady. Tady ta bílá barva je méně pigmentovaná než ta Venalisa, je to taková spíše mléčně bílá barva, kdy ta Francie je taková jemná, ale dá se s tím krásně dělat baby boomer, který zase je naopak velmi jemný, pěkný. Ale možná díky tomu, že není tolik pigmentovaný tento polygel, tak se velice dobře vytvrzuje. Je velice jakoby tvrdý po tom vytvrzení, dobře se piluje a opravdu na těch nechtíkách vydrží dlouho. Jediné, co bych chtěla podotknout, je, že většina tady těch výrobků, co se týká stavebních materiálů, tak bych řekla, že obsahuje kyseliny, což vlastně není vůbec nic špatného. Často slýchám, že ten materiál z AliExpressu je hroznej. Já si myslím, že není hroznej, protože všude ve světě se běžně tady ten kyselinový materiál používá, ať už se to týká gelu, ať už se to týká polygelu, ať se to týká akrylového systému, kdy vlastně akrylový systém i u nás je kyselinový, tomu se zabránit nedá. Ale u nás je takový trend, že vlastně Evropská unie stanovuje nějaké pravidla. Pravidla samozřejmě i pro materiály, co se týká nehtů a musí to vlastně vyhovovat evropským požadavkům, což vlastně splňují certifikáty CPMP. Tady tyto materiály z 90% tento certifikát nemají. Myslím, že jediná firma, která na některé věci tyto certifikáty má, je zrovna Venalisa. Jinak vlastně, proč jsem o tom mluvila? Mluvila jsem kvůli těm kyselinkám, které vlastně jsme si zvykli používat, protože se opravdu velmi často vyskytují alergie zrovna na materiály. Chtěla jsem tím říct, že vlastně alergii si můžete vypěstovat i na výrobky od našich firem, protože ne všechny výrobky jsou bez kyselin. Abyste si důkladně pročítali vlastně popisky u našich firem, které výrobky jsou s kyselinami a které nejsou. Některé firmy to uvedené mají, některé firmy to uvedené nemají. Nicméně
Nicméně, materiál z AliExpressu je určen spíše pro lidi, které žádné problémy s těmito věcmi nemají. Já třeba používám tady tyto věci 3 roky a žádná alergie se u mě neprojevila. Je spousta lidí, kteří prostě žádné alergie a problémy s těmito výrobky nemají, ale nikde není napsáno, že si tuto alergii nemůžete na tyto výrobky vypěstovat. Vypěstujete si tuto alergii hlavně tím, že se u modeláře budete často zraňovat, že se odřete pilníkem, stříhnete se do kůžičky. A vlastně všechny tyto přípravky, které na ty nehty používáte a obsahují vlastně spoustu chemických látek, nejenom kyseliny, se vám vlastně můžou dostat přímo do krve, přímo vlastně do kůže. A tímto vlastně si můžete vytvořit vlastně nějaký druh alergie nejenom na kyseliny, protože složení těchto výrobků je opravdu chemický koktejl. Nicméně i naše firmy používají kyselinové výrobky, samozřejmě ne všechny. Tím bych chtěla říct, že všude ve světě se normálně tyto věci používají. Hodně se dívám na ruské nechtařky, které používají z 90% věci vlastně z AliExpressu. Sami to tam prezentují, sami to tam říkají. A když jsem lustrovala firmy, které vlastně vyrábí tuto nechtovou kosmetiku, ať už jsou z Anglie, ať už jsou z Ameriky, co se týká New Yorku, já nevím. Je spoustu firm prostě, který vyrábí, jako je Modelons, ta je vlastně z New Yorku, tuším. Pak je Nailco, je teda z Velké Británie, to jediné vlastně, co jsem našla, tak mají jediný gel laky bez kyselin, nebo je aspoň takto prezentují. Holky na facebookové skupině říkají, že jsou spokojené, že opravdu alergie na tyto gel laky nejsou. Ale spousta firem ve světě prostě běžně používá věci, které obsahují tyto kyseliny. Používalo se to tady x let a samozřejmě pár lidí bohužel ty alergie má, anebo si ty začátečnice vypěstují tu alergii tady tím, že se neustále dokola, než se zdokonalí v té modeláži, zraňují u té modeláže a tyto vlastně chemické složky se jim dostávají do toho těla. To tělo se samozřejmě brání a vytváří si nějakou obranu. Tak, to bylo teda k alergiím a teď se budeme věnovat další firmě, od které vlastně mám gel laky, proto jsem chtěla vyzkoušet i tady ty polygely, které jsou vlastně fluorescentní, kdy jsem si objednala 5 barviček fluorescentních, 5 barviček už namíchaných přímo s, vlastně se třpitkami. Líbilo se mi, že vlastně ta tubička je malá, má jenom 15 gramů a byla velmi levná, stála mě kolem 25 korun. Tehda, teď nevím přesně, jak se ta cena pohybuje, ale určitě vám nechám odkaz pod videem. A bylo to pro mě zajímavé to vlastně vyzkoušet, jak se tento polygel chová, jestli opravdu tam zase bude problém s tím pigmentováním nebo se třpitkami. Zkoušela jsem, když jsem měla opravdu všechny tyto polygely na všech 10 prstech, kdy jsem vlastně zkoušela ty barvy, když jsem zkoušela ty třpitky, měla jsem ty ruce opravdu jak májová kočka, ale chtěla jsem to vyzkoušet a s těmito polygely jsem taky neměla problémy, po vytvrzení byly krásně tvrdé, třpitky byly krásně vidět. Samozřejmě vám můžu ukázat, abyste viděli, jak ta hustota těch třpitek v tom polygelu je. Takže vezmeme třeba tady ten modrý. Když si vymáčkneme, opravdu ta hustota těch třpitek není špatná. Já používám likvid teda z České republiky k polygelům, i když ze začátku vlastně jsem měla likvid od Venalisy, takže jsem používala tento likvid od Venalisy. Potom jsem byla na školení, kde jsem si koupila likvid na polygel od firmy Truskada. Jenom vám chci ukázat, že opravdu se s tímto polygelem dobře pracuje. Dá se ten polygel pěkně rozťupkat, můžete si ho tvarovat. Jo, vždycky záleží na tom, jak moc namočíte štětec.
Když ho namočíte hodně a je hodně mokrý, aby se vám nelepil, tak vám samozřejmě ten polygel poteče. Pokud ho namočíte méně, jenom aby byl vlhký, tak můžete opravdu jakkoliv dlouho tento polygel tvarovat. Až jste s tvarem spokojení, teprve vkládáte do lampy a vytvrzujete. Proto jsem říkala, že ten polygel je opravdu nejvhodnější pro začátečníky. Tady máme krásný fluorescentní růžový. Jo, vidíte, že opravdu se s ním pracuje velice dobře. Kdo si troufne na výtvarné umění z těch pokročilých, samozřejmě si tady tím polygelem může tvarovat různé kytičky, srdíčka. Jo, teď celkem ty plastické tvary tady těch věcí letí, můžete si vytvarovat lístečky různé. Dá se s tím polygelem prostě pohrát, kdy můžete pomerančovým dřívkem něco vytvářet, silikonovým kopítkem nebo prostě jenom tak štětcem. Dají se vytvářet různé kytičky. Můžete si s tím polygelem pohrát, nebo si můžete vytvořit nějaký tvar přímo na formičku, vytvrdit ve formičce, doplnit třeba průhledným polygelem a teprve přidělávat na nehet. Opravdu se s tím dá dělat spoustu věcí, dá se s tím vyhrát. Pigmentace je za mě super a vytvrzuje se také dobře. A to je k dnešnímu videu všechno. Odkazy na výrobky, které jsem vám tady ukazovala, vám samozřejmě nechám pod videem, kdy vlastně je vhodný štětec na polygel, kdy si můžete zakoupit nějaký ten likvid na polygel. Jsou samozřejmě různé sady, dám vám tam odkazy i na sady. Vím, že Venalisa tam má sady, které se pohybují od 278 korun až po 400, kde vlastně buď máte balení 45-gramového akrygelu štětec, dostanete likvid, dostanete sadu formiček a dostanete ještě pilníček. Opravdu ty sady se dají dělat vlastně od různých značek. Buď má Venalisa, mají tam samozřejmě i polygely, mají tam nějaký extension gel. Samozřejmě tady ta firma Elekul má taky sady, takže vám tam dám odkazy, kde můžete zakoupit jednotlivé výrobky anebo přímo sady, můžete se podívat. Opravdu cenová relace se s našimi e-shopy, co se týká těchto materiálů, srovnat nedá. A to bude pro dnešek ode mě všechno. Mějte se krásně a přeju krásný podzimní dny. A já se na vás budu těšit u dalšího videa zase s nějakými radami a tipami na koupy na AliExpressu. Mějte se krásně a u dalšího videa. Pa, pa!